nahrávat. A děkuji moc, že jste se připojili v takhle hojném počtu. Vítám vás tady. A dnešní e-learningová prezentace, o kterou jsem byla požádána a na kterou bylo docela hodně hlasů, aby se stala, bylo, co vlastně dělají ti europoslanci a politici všeobecně. Nicméně já se zaměřím na to, co děláme my v Evropském parlamentu. Samozřejmě uznávám to, že budu hodně mluvit i o tom, co typicky dělám já. Nicméně spousta těch činností je, řekněme, všeobecná pro všechny europoslance, takže pak záleží na tom, jak moc se chtějí v něčem angažovat nebo kolik toho vlastně reálně dělat chtějí. Ale k tomu se všemu dostaneme. Abych se tedy i uvedla, tak já jsem Markéta Gregorová, europoslankyně za Piráty a jsem europoslankyní teď rok a půl, tedy netvrdím, že znám a už jsem dělala vše, ale minimálně už tuším, co a jak se děje. Tak. Prvně jsem chtěla začít popisem velice stručným vlastně toho, že máme speciálně barevné kalendáře. Není to proto, že by se nějaký úředník extrémně nudil a tak chtěl barvičky, ale je to proto, že každý týden v Europarlamentu je jiný. Hned se dostaneme k tomu, jaký. Vteřinku, mě trošku vyrušila kočička, která je taková mňoukavá, omlouvám se. Takže jsou čtyři hlavní barvy a pak jedna nebarva. Ty barvy jsou růžová, červená, modrá a tyrkysová, řekněme. Ta růžová, to jsou takzvané výborové týdny. Ty já osobně považuji za nejdůležitější z hlediska udělané práce, protože tam se opravdu domlouvá ta legislativa, jak bude vypadat, pozměňovací návrhy, vyjednává se tam o tom, jak má ta finální legislativa vypadat. Jsou tam ty schůzky, ať už s jednotlivými europoslanci, nebo našich výborů, delegací. Je to prostě fakt ta hlavní europoslanecká činnost, jak si člověk může představit. Ta se děje v těch výborových týdnech. Odehrává se typicky v Bruselu, pokud samozřejmě není pandemie, to je pak takové hybridní, řekla bych, někdy online, někdy v Bruselu, jak kdo může přijet. Další zásadní týden je červený, plenární, kdy probíhá hlasování o tom, co jsme vyjednávali v těch výborových týdnech de facto, nebo i klidně několik let, a prostě hlasování o tom, co si myslí celý parlament, nejenom jeden výbor nebo jedna delegace. Typicky se to odehrává ve Štrasburku, nicméně to už se teď cirka 3/4 roku nestalo, samozřejmě kvůli pandemii a kvůli covidovým opatřením. Takže teď tam měl někdo zaplý mikrofon, prosím vypnout. Takže se to teď odehrává buď online, nebo opět hybridně se dá hlasovat i v Bruselu. I tam máme vlastně plenární zasedací místnost. Také krom toho, že se samozřejmě hlasuje, je to i nejnáročnější týden z hlediska různých schůzek a podobně, protože typicky v tomto týdnu se snaží všichni v poslední chvíli typicky lobovat nebo si zajišťovat podporu pro nějaké své návrhy. A vyjednávají se tam také rezoluce a urgence. K tomu se ještě dostanu, co jde, ale rezoluce se typicky dojednávají podle něčeho, co se děje aktuálně, v nedávné době třeba otrava Navalného a to, jak se vrátil do Ruska a byl tam i hned zavřen, tak k tomu parlament projednával rezoluci, ale to samozřejmě není něco, co si mohl plánovat, že ano. Takže se to projednávalo prakticky ten týden, co se o tom i hlasovalo a to je pro rezoluce typické. Další týden modrý v kalendáři je frakční, nebo aspoň tak ho nazývám já, někdo by mohl říct skupiny nebo politické strany. Tam se vlastně typicky setkávají ty politické skupiny. My třeba jsme v zelení lomeno Evropská svobodná aliance, ale dalšími frakcemi jsou třeba i EPP, sociální demokrati, levice, ECR a identita a demokracie. Možná si říkáte, proč máme celý týden věnovaný jenom schůzkám takhle frakce, když si spoustu věcí můžeme napsat. Je to proto, že my pracujeme primárně ve výborech. To znamená, že já jsem třeba v zahraničním výboru
A netuším nebo nemám ani šanci sledovat, co se děje třeba ve výboru pro dopravu, pro životní prostředí a podobně. Nejsem v nich. A na tady těch schůzkách frakcích moji kolegové, kteří jsou mi, řekněme, ideologicky nejblíž nebo by měli být, tak nám sdělují, co oni v těch výborech řešili, co dojednali a jak by podle nich jsme měli hlasovat nebo kde si myslí, že to potřebujeme ještě prodiskutovat. A to je důležité proto, abyste si mohli i vydiskutovat třeba rozdíly. My se jako Piráti občas slyšíme, často ne, ale v něčem ano, takže pro nás jsou tyhle schůzky velice důležité, abychom jim řekli, podívejte, od nás hlasy mít nebudete, a oni řeknou, v pořádku, to se stane, a nicméně díky tomu ví, že si mají třeba hledat podporu a většinu pro svoje návrhy jinde. Je to takové o tom říkám slaďování notiček a je hodně důležité i pro dobré vztahy v tom parlamentu, protože když někdo počítá s vaší podporou a pak to třeba kvůli vašim hlasům neprojde, tak by to bylo velice rychlé ukončení spolupráce samozřejmě. To se taky typicky děje v Bruselu. No a v neposlední řadě, jak vidíte, ne moc často, ale jsou takzvané zelené týdny, není to kvůli naší frakci, ale je to kvůli té barvě, která pak není úplně zelená, ale nevadí. A ty jsou typicky k tomu, aby ten europoslanec se vrátil v běžné nepandemické době do své země původu a tam se bavil se svojí stranou, setkával se s voliči, měl různé přednášky a podobně. Hodně europoslanců to využívá k tomu, aby se víc setkávali s rodinou. A tak, protože je mají typicky ve své zemi původu a nestěhují je do Bruselu. Tak, teď už nějaké konkrétní činnosti. Samozřejmě tato prezentace bude taky k dispozici, takže pokud si teď nepamatujete ty barvičky, není problém. Já rozděluju tu hlavní činnost, kterou jako europoslanec mohu dělat, na parlamentem danou činnost, pak činnost mimo zdi parlamentu, jak to nazývám, a mediální činnost. Teď pokryju tu první. Parlamentem danou činnost. Opět neříkám, že to dělají všichni. Je možné se 5 let doslova flákat. Neříkám to ráda, protože samozřejmě je to smutné, že to někteří dělají, ale zároveň je to taky možnost teď se dozvědět, co by ti lidé třeba měli dělat, k čemu ten parlament je i ponouká a zjišťovat si, jestli to třeba i vámi volení zástupci v tom parlamentu dělají a příště třeba nevolit. Je to standardní zastupitelská demokracie. Tak, teď k té dané činnosti. Takže typicky byste se měli účastnit těch takzvaných výborů. Jak jsem zmiňovala, ty výbory jsou zásadní v tom rozdělování práce, kdo na co se soustředí a podobně. O tom už jsem mluvila ve svém minulém přednáškovém videu, můžete si to pak pustit na mojem YouTube. Je to asi 20 minut, je to o tvorbě zákonu EU a o tom, co se děje ve výborech, tam mluvím. No a ta slyšení nejsou jenom o tom, abyste si tam nějak vyjednávali pozice nebo slyšeli pozice ostatních lidí. Od toho jsou i řekněme i ty trialogy a pak různé interní schůzky, ale je to i zpětná vazba občanům, protože tyhle slyšení jsou veřejná, nahrávaná a kdykoliv i s tlumočením si je můžete pustit na internetu, takže vy vlastně, pokud vás nějaké téma opravdu zajímá, můžete sledovat přímo, co se k té legislativě zrovna řeší, nebo k nějaké zprávě. A můžete pak třeba i napsat nějakému tu europoslanci, u kterého jste si všimli, že to řeší, váš názor, nebo pohled, nebo podnět, protože i váš zástupce to je. Nemusí to být nutně Čech. Hodně lidí mám pocit, že to neví, tak to tady teď zmíním. Europoslanci nereprezentují svoji zemi, reprezentují všechny občany Evropské unie. Tedy nemám se zaměřovat vlastně jenom na problémy České republiky, ale zároveň pro vás to znamená, že pokud vede legislativu nějaký Němec a na té legislativě vám záleží, můžete mu klidně napsat, on reprezentuje i vás. Co se týče toho slyšení výboru, jsou 3 typy, jaké ty výbory mohou být. Může to být buď vnitroparlamentní slyšení k té legislativě, kde víceméně je to právě spíš pro ty občany, než pro nás, protože my už jsme si to typicky vyjednali i jinde, ale je důležité předložit ty návrhy, názory a podobně. Potom, to už je důležité,
velice důležité i pro nás, jsou interpelace komise rady. Interpelace můžete možná znát z České sněmovny a to, že tam někteří ministři typicky nechodí. My si takhle můžeme zvát i komisaře nebo zástupce rady a ptát se jich na to, co v nějaké oblasti dělají, nebo proč v něčem naopak nedělají nic, jak vypadá určitá legislativa, kterou my očekáváme, no a nebo cokoliv jiného, k čemu nás můžou podnítit právě třeba i občané. No a v neposlední řadě jsou typicky na slyšeních externí hosté, ať už experti, politici z jiných zemí, nebo aktivisti, a nebo i zástupci firem, pokud, řekněme, mají nadnárodní dosah. Není to úplně typické, ale už třeba i na výborech byli lidé jako Mark Zuckerberg a podobně. A může se to v budoucnu opakovat. Je to podle toho, jak ten výbor rozhodne, že je zrovna záhodno někoho si pozvat a slyšet jeho názor na určitou problematiku, abychom my pak mohli adekvátně jednat. Takže typicky jsou zváni samozřejmě experti. Další věc, která je parlamentem daná a prostě se musí v těch týdnech dít a děje se a je pak na europoslanci, jak se tedy na ní podílí, je samozřejmě práce na legislativě a na různých zprávách a takzvaných reportech. Jak možná už víte i z toho minulého, jak se tvoří zákony Evropské unie, parlament sice nemá tu pravomoc iniciativy legislativy, tu legislativu nám tam musí poslat komise, ale to neznamená, že se na tom nemůžeme různými způsoby podílet. Za prvé, pokud už komise nám tu legislativu na stůl pošle, tak se jí samozřejmě musíme věnovat, musíme navrhovat pozměňovací návrhy, vyjednávat to, řešit vlastně, co si o tom myslíme my, následně to řešit s radou a podobně. A pokud nám ještě legislativa nic neposlala, my můžeme napsat takzvanou zprávu nebo takzvaný report, kde komisi vyzýváme k činnosti, protože si třeba myslíme, že by k tomu legislativa být měla a ještě není. A tady není toliko práce europoslanců, i když samozřejmě vy musíte vést té vyjednávání. Nicméně tady přichází nejvíc na řadu vlastně odborní asistenti, takzvaní policy advisors, tedy političtí poradci, kteří typicky už mají zažitou tu jak legislativní hantýrku, tak to parlamentní jednání, to, jak ty pozměňovací návrhy se mají tvořit a podobně. A vy s nimi primárně probíráte tu ideologii. Já chci toto, udělejte to tak, aby to tam bylo. Nicméně je samozřejmě důležité si na to ty názory tvořit, tedy se i s různými experty a lidmi, kteří se v tom vyznají, setkávat. To je i ten druhý bod, který se úzce týká tvorby legislativy, a to je vyjednávání. Ať už ty bilaterální schůzky s těmi jinými europoslanci, anebo samozřejmě i s lobbysty, s experty a podobně. Pokud chcete dobře vyjednávat s těmi svými kolegy, musíte být prostě nejinformovanější člověk v místnosti. Pokud jste, je velice pravděpodobné, že i když jsou z jiné frakce, nebo třeba mají lehce jiný názor, můžete dosáhnout velkých kompromisů, protože vaše argumenty budou opravdu podložené. A v Evropském parlamentu bych řekla, že se na ty frakce nehraje tolik, pokud nejde o něco opravdu velice zásadního nebo kontroverzního, že tam opravdu lidé slyší na argumenty. Na co víc se tam podle mě hraje, když to tak řeknu, jsou národní zájmy, což je trošku škoda, protože by nemělo, ale to tam vidět je mnohem víc. No, každopádně nebudu teď zabrušovat do těch termínů ohledně zpravodajů, stínových zpravodajů, o tom se bavím třeba v té prezentaci o zákonech EU, teď to vypadá, že jsem tam mluvila už o všem, ale je to tak. A půjdu dál. Už jsem zmínila několikrát slovo lobbysti, to není v Evropském parlamentu sprosté slovo nebo něco, před čím byste se měli zamykat. Lobbying je nedílnou součástí toho vyjednávání a je samozřejmě na každém europoslanci, jak k tomu přistupuje. Já se setkávám primárně s těmi, kteří se dotýkají mých témat a mé práce. Můžete se ale setkávat s kýmkoliv, kdo vám zaklepe na dveře, anebo s nikým. Podle mě je to důležité znát názory všech účastníků toho procesu. Pokud tvoříme nějaké zákony nebo návrhy ohledně digitální agendy, nevidím důvod zavírat dveře Google, protože já si jejich názory chci vyslechnout. Nejde totiž o to si vytvářet zbytečně nepřátele, jde o to snažit se vytvořit takový kompromis, aby jsme primárně samozřejmě reprezentovali zájmy lidí, vás, nicméně abychom
balancovali to, že žijeme v nějakém prostředí, kde ten biznis existuje, funguje a něco potřebuje. Takže lobbying je vlastně důležitý. Další činnost, která není, řekněme, možná už tolik využívaná, nicméně je to důležitá parlamentem daná činnost, kterou můžete používat, jsou studie výzkumné služby Evropského parlamentu, takzvaný EPRS. Je to skvělý nástroj a můžete tam zažádat jak sami, nebo jako výbor. Když si zažádáte sami o nějakou studii, bude většinou kratší, ne tak v detailu a rozsahu, když jako výbor může to mít klidně několik stovek stránek podle toho, na jaké téma a do jaké hloubky chcete to zpracování. Je to extrémně užitečné, protože to je přesně to, co pak může vést k té expertní legislativě nebo zprávám nebo reportům. Protože vy máte velice dobře ozdrojované, kvalitní podklady pro to, abyste mohli činit rozhodnutí. A zmiňuji to i proto, že nejenom, že je to důležité využívat a můžete třeba i vlastním europoslancům, vlastním, myslím třeba ty, které jste volili, navrhovat, podívejte, já si myslím, že v tomto odvětví je něco špatně, nechcete na to zadat studii, ona je zdarma pro toho europoslance, takže to není problém. Ale zmiňuji to i proto, že často v médiích zaslechnete, Evropská unie chce udělat něco. A když si pročtete tu zprávu v těch médiích, tak zjistíte, že tady to se tvrdí na základě nějaké studie zpracované výzkumnou službou Evropského parlamentu. Je proto pro mě důležité zmínit, že výzkumná služba Evropského parlamentu jenom činí naše zadání, něco vyrobí, ale my nemáme vůbec žádnou povinnost se tím řídit. Můžeme je dokonce i rozporovat, říct, že ne, s tímhle nesouhlasíme, nebo ne, tohle je špatně. Oni to většinou nemají špatně ozdrojované, ale zároveň oni do toho nemají přinášet ideologii. Prostě říkají, jak to je. My až do toho vnášíme nějakou formu ideologie. Tedy pokud si takovou zprávu na internetu přečtete, nemusíte se hned bát, co všechno ta EU chce dělat nebo zakazovat nebo tak. Stále to ještě leží, ta odpovědnost na nás, politicích, tedy můžete nás kontaktovat, podívejte se, co ta studie výzkumné služby, ta je nějaká zvláštní. A my můžeme říct ano, s tou absolutně nesouhlasíme, nicméně potřebovali jsme si to nechat zpracovat, abychom měli všechny argumenty. Takže to mi přijde i mediálně důležité zmínit. Tak. V předposlední řadě, řekla bych, jsou ty frakční schůzky, jak už jsem zmínila. Tam právě přesvědčujete vlastní frakci, abyste měli její podporu k nějakému návrhu nebo reportu. A samozřejmě zjišťujete informace od svých kolegů ohledně toho, co prosazují oni. Tam je docela vhodné to pak třeba o tom informovat i zpátky do svojí země, protože to víte vlastně předem, že aha, toto bude na plenárko a já už teď vím, že to se bude hlasovat, mohu o tom informovat. No a v neposlední řadě plenární zasedání, také už jsem zmínila, tam primárně hlasujeme a dojednáváme ty rezoluce, ale také, a to je tedy naše specialita, protože absolutně netuším, jak to dělají ostatní europoslanci, nicméně vy můžete buď hlasovat, jak se vám zachce, nebo hlasovat s frakcí, nebo samozřejmě se svojí delegací. A my jako delegace evropských pirátů, kdy jsme tam tři čeští a jeden německý, tak se snažíme hlasovat co nejvíc delegačně pohromadě a následně frakčně pohromadě, ale samozřejmě ne vždy s frakcí, protože na něčem se neshodneme, a ani ne vždy spolu, protože typicky ten německý europoslanec může mít trošku jiná východiska než čeští, a tak máme takzvané votes preparation schůzky, tedy příprava hlasování, kde procházíme ty hlasovací seznamy a domlouváme se na tom, kde je to někde kontroverzní, nebo kde chceme lišit od frakce, nebo sami od sebe. Nedávala jsem sem odkaz na VoteWatch stránku, ale vlastně vám ji potom můžu dát možná na to Jitsi. A tam si můžete zjistit, jak se jednotliví europoslanci liší od svojí delegace nebo frakce. Je to docela zajímavé. Proč to mohem zmiňuji, je, protože v plenárním týdnu nám to typicky zabere i klidně několik hodin denně, takže pro mě je to velice zásadní parlamentní činnost, kterou musím dělat. Tak. Ta druhá, o které jsem mluvila, činnost mimo zdi parlamentu, ta už je podle mě mnohem víc, jak se tomu říká, mnohem víc ji ten europoslanec nemusí typicky dělat. Je to na něm, jestli ho to napadne, jestli chce dělat něco navíc, jestli má vůbec zájem o to nějaké takové věci dělat a podobně.
Já o nich, o těchto věcích vím typicky, protože většinu z nich dělám. Nicméně je možné, že na něco i zapomínám, ale doufám, že pokrývám většinu. Takže mimo zdi parlamentu. Můžete dělat takzvané kampaně. Za každou frakci, podle síly frakce máte od toho i množství peněz, dostáváme každý europoslanec nějaký rozpočet na to dělat nějaké, řekněme, osvětové kampaně, akce, vlastně takovou propagaci svých témat. Je to omezeno nějakými pravidly, nemůžete si to utrácet za co chcete, musí tam být i typicky třeba to frakční logo a musí to mít nějaký obsah, který jste nadizajnovali v tom popisu kampaně, který jim dáváte, ale pokud vám to schválí, máte na to ten rozpočet. Já jsem teď třeba v nedávné době dělala kampaň osvětovou ohledně dezinformacích, můžete se podívat na nějaké výstupy na Pravda bolí EU a ještě další výstupy budou. Nicméně to zahrnovalo třeba konferenci, a tedy jsem zajišťovala finančně nějakou techniku, potom články, zajišťovala jsem jejich překlady finančně a samozřejmě nějakou propagaci na sociálních sítích a podobně. A samozřejmě v rámci kampaně se toho může tvořit mnohem víc, natáčet profesionální videa, nevím, najmout si samozřejmě projektového manažera, aby vám tu kampaň udělal co nejlepší a tak. A další je samozřejmě za mě poměrně zásadní činnost, ale ta, která si myslím, že je nejméně následovaná europoslanci, podle toho, jak vidím, čemu všemu se věnují, nějaká strategie, co vlastně chcete dosáhnout. Protože hodně lidem se v politice všeobecně, i komunální, nejenom parlamentní, může stát, že tam přijdou, řeknou si, jo, tady chci být dobrým politikem a něco dělat a začnou se vlastně věnovat všemu, co přichází. Někdo jim řekne, Ježíš, nemůžeš se prosím věnovat Tajvanu, tak se začne věnovat Tajvanu. Pak někdo přijde, no a tady ty hořící pralesy v Amazonii, začne se věnovat hořícím pralesům. A takhle je to co pesí návez a podle mě se tam pak člověk nemůže dosáhnout tolik výsledků, protože nemá tu strategii. Typicky můj příklad, opět na mé práci, ale to protože se mi to nejsnáz uvádí takhle, je, já jsem teď měla vlastně byla jsem zpravodajkou, tedy vyjednavačkou za celý parlament pro aktualizaci regulace o zboží dvojího užití. To jsou zjednodušeně typicky technologie, které se dají použít civilně i vojensky, třeba sledovací nástroje, které může používat Čína proti svým občanům. A ta regulace se týkala vlastně vývozu a kterým diktátorům to třeba vyvážet nechceme. Hodně zjednodušeně řečeno. No. A ta strategie aktivity může znamenat třeba to, že dobrá, tak teď jsme na evropské úrovni něco prosadili. Jenomže tohle typicky nestačí prosazovat jenom na evropské úrovni, protože jde o export do třetích zemí. Takže by to chtělo nějakou spolupráci s těmi třetími zeměmi. A tak jsem se rozhodla, že samozřejmě budu spolupracovat s Američany, protože to je nejtypičtější kontakt a lobovat u nich takzvaně a už byly dvě schůzky vlastně s americkou protistranou a Japonci, které si oni přizvali z různých důvodů a řešíme, jak se bude dvojí zboží regulovat u nich. A je to taková vlastně mimo parlamentní činnost, protože mě k ní nic neváže a neponouká, ale je podle mě důležitá k tomu, aby se dalo něco dělat. A takhle tu strategii můžete aplikovat na víceméně cokoliv. Tak, další součástí je diplomacie. To nazývám vlastně otevřené dopisy nebo nátlak na změnu nějakého stavu. Nemusí to být nutně zahraničně politická agenda, leč tam je to nejčastější. Pro lidskoprávní otázky třeba pošlete otevřený dopis Lukašenkovi do Běloruska, že musí propustit politické vězně. Má to nějakou prostě diplomatickou hodnotu, zároveň mediální, protože na to upozorňujete i v médiích tím otevřeným dopisem, že se to děje a více lidí na to může následně dělat nátlak. Nicméně ten nátlak samozřejmě se může dít i úplně v nezahraničních i nelidskoprávních otázkách. Můžete třeba i dělat nátlak na komisi nebo radu. Třeba se zabýváte životním prostředím a přijde vám, že komise v tom nedělá dost, tak pošlete klidně otevřený dopis na komisařku von der Leyen nebo interpelujete komisaře pro vlastně životní prostředí, který to řeší a budete se jich neustále ptát, proč se mně děje tohle, proč není dekarbonizace, proč tohle tamto. A to je podle mě velice důležitá činnost, ale nebere ji jako ve zdech parlamentu, protože opět nikdo vás k ní úplně nenutí, není to důležitou součástí. Je to spíš, pokud doopravdy chcete něco prosadit, toto byste měli dělat.
Dál je pro mě docela zásadní a proto i dělám toto a teď tady mluvím, je setkávání s občany, různé přednášky na školách nebo prostě přednášky pro občany. Samozřejmě od doby pandemie je to trošku náročnější, nicméně už i to se začíná rozjíždět, už jsem měla i nějaké online přednášky se studenty, bylo to velice zajímavé, takže člověk neví úplně, jak se tváří, to teď nevím teda ani u vás, ale doufám, že se krásně usmíváte, a nebo něco večeříte aspoň minimálně. A samozřejmě je to opět podle mě extrémně důležitá činnost, pokud vám na vaší práci záleží, když tak řeknu. Protože jedna věc je, že něco prosadíte, ale pokud to pak třeba nebude dobře přijato doma, nebo lidé budou usilovat o Czechzit, protože budou mít pocit, že Evropská unie je k ničemu, tak to pak nedává smysl dělat jakoukoliv práci, která tam je z mého pohledu teda, nebo nedává to tak velký smysl. Ostatně, občané, vy, voliči, jste v tomhle systému, v zastupitelské demokracii, de facto mými nadřízenými. Takže mi jenom dává smysl, že svým nadřízeným reportuju. Nedělají to všichni, ale samozřejmě pak i na těch nadřízených, aby je když tak vyhodili. No, tak. A úplně poslední uvádím sebevzdělávání. Na něm občas taky pokulhávám, ale furt si myslím, že je to důležitá věc, která by se měla dít. A to je to, o čem už jsem mluvila, být nejinformovanější člověk v místnosti, neustále si načítat nové články, vývoj v různých třeba i technologiích nebo v různých situacích, co se děje v zahraničí pro mě jako zahraničně politicky orientovanou. Načítat samozřejmě knihy, které se k vašim tématům píšou, nebo chodit na workshopy, briefingy, no a samozřejmě mediální kurzy, protože pokud, a v tom třeba já osobně pokulhávám, jsem stále ještě občas nervózní před kamerou, neřeknu to přesně tak, jak bych chtěla, i když to v hlavě mám a vím to. A to je samozřejmě součástí té práce. Pokud to neumím prodat, pokud to neumím předat, tak je prostě v tomto politickém světě a nastavení jedno, že tu práci třeba dělám. Prostě se to musí. Takže v tom se snažím zlepšovat. No a s tím souvisí. Pardon? Tak. S tím souvisí ta mediální činnost, kam jsem vám dala teda nějaké obrázky, ať už nejste znudění pouhými texty. Je to samozřejmě nezbytná činnost jakéhokoliv europoslance, právě to předávání těch informací. A s tím souvisí to briefování se k různým tématům, protože nejenom, že se vás samozřejmě ptají na to, co děláte, ale média se zároveň často rádi ptají i na to, s čím vůbec nic neděláte, ale jste prostě europoslanec, takže o tom chtějí něco vědět. Mně se takhle často někdo ptá na třeba dvojí kvalitu potravin, s níž nemám vůbec co dočinění, ale musím se k tomu dozdělávat. No a následně samozřejmě koordinujeme tiskové zprávy, posty na sociální sítě, videa a podobně. Toto sice mi s tím pomáhají nějaký asistenti, ale já stále musím mít to finální slovo, co tam má být, jak to má vypadat a tak, protože mám za to zodpovědnost. Případně ta medializace kampaní, jak jsem už o nich mluvila. No, tak přijde mi, že už to europoslanec teď udělal hodně a já tímto tedy končím část přednášky, která je jenom o tom, že já mluvím a zastavím nahrávání.